Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u sledování pořadu Hlubinami vesmíru. Dnes budeme pokračovat s povídáním, které jsme tady započali v minulém díle, protože mým hostem zůstala paní inženýrka Jana Tichá. Dobrý den. Dobrý den. Paní Tichá, my jsme mluvili o tom, že jste na kleti na té observatoři, která je mezi Českým Krumlovem a Českými Budějovicemi. Ano. A ta je proslulá také tím, nebo hlavně tím, že sleduje planetky, o kterých se tady dnes bavíme. Zkusíme hned zůstat u toho pozorování vašeho, protože ta tradice znamená, že jste objevili těch planetek už nepřeberně. Vy máte jistě dobrou statistiku. Zkuste nás uvést do trošku i do těch čísel třeba. My máme ke dnešku 1018 potvrzených objevů planetek. Z té kleti. Z té kleti. Tím jsme ve světové 21. Ale nejde o ten počet objevů. Navíc v současné době my se nejvíce ze všeho věnujeme na kleti sledování blízkozemních asteroidů a jejich takzvané astrometrie, čili měření přesných poloh, ze kterých se pak počítají jejich dráhy a možná těsná přiblížení k Zemi, a nebo když to je třeba planetka, kterou má sledovat kosmická sonda, nebo která se sledá vlastně radioteleskopem, tak potřebuje mít hodně přesně určenou dráhu. A takže v současné době jsou pro nás ty objevy už jenom takový vedlejší produkt. Jinak na kleti se planetky pozorují od konce 70. let, kdy se pozorovalo ještě fotograficky s velkou fotografickou komorou a fotilo se na velké skleněné desky o rozměrech 13x18 nebo 16x16 cm, což i v té době už byla jaksi v také klasické fotografii civilní velká rarita, ale my jsme na ty desky fotili ještě i já až do roku 1997. První objevy planetek na kleti, vlastně prvních asi 140, než já jsem tam přišla, tak ještě připadají vlastně na ty předchozí pozorovatele, včetně pana Mrkose, pana Brouška. Pan Mrkos, to byl, on byl, myslím, váš předchůdce, že? On byl můj předchůdce jako ředitel, takže to jméno je možná ještě divákům známé. Je známé. A my jsme pak vlastně přišli na kleť s kolegou Tichým a původně s kolegou Moravcem, teď jsme tam s kolegou Kočerem. A já ty kolegy jenom zmiňuji, protože vlastně to není věc jenom jednoho člověka, to skutečně musí fungovat tým. Jako tým, byť třeba v našem případě malý. A jak už jsem zmínila, my jsme ještě začali planetky pozorovat vlastně fotograficky, klasickou fotografickou technikou. Tehdy jsme se ještě na asi první konferenci vůbec, kde jsme byli v cizině, potkali s manželi Shoemakerovými, kteří objevili tu slavnou kometu Shoemakerovy 9, která se srazila s Jupiterem. A oni se hrozně tehdy divili, že někdo tak mladý jako my ještě umí fotit na fotografické astronomické desky a měřit tam vlastně ta tělesa. Dneska už to je vysloveně archivní záležitost. Jak to děláte dnes? No, posléze jsme se vzmohli na první malou elektronickou, takzvanou CCD nebo CCD kameru. Tu jsme měli na kleckým dalekohledu průměru zrcadla 57 cm. A teprve posléze, jak jsme o tom mluvili v tom předchozím našem setkání, tak jsme vlastně v té hlavní kopuli vyměnili tu fotografickou komoru velkou za metrový teleskop Klenot, na který máme výkonný CCD detektor. A to už je vlastně třetí dalekohled, ze kterého máme ty objevy planetek, takže my máme vlastně ze tří dalekohledů, z toho teda z jednoho fotografického a ze dvou už s tou elektronickou technikou, s tou CCD kamerou. Tam se to měří automaticky, jo? Ono to není, to měření není úplně automatický, protože a k tomu došli i na jiných observatořích po světě, kde jsme třeba byli na pracovní návštěvě na Catalina Sky Survey v Arizoně, že pořád ještě lidský oko je lepší než nejlepší automat. Takže oni to třeba mají tak, že ten automat vám vyznačí ta na jednotlivých snímcích, který si vlastně prolínáte, sčítáte počítačově, a automat vám vynajde tělesa pohybující se oproti hvězdnému pozadí, zakroužkuje, ale vy stejně to okouknete jako zkušení pozorovatel, abyste řekl, tohle je třeba nějaká chyba, tohle je takzvaný hot pixel, čili dopad třeba částice kosmického záření na ten detektor, který je výrazně jasný, bílej, ale zkušený pozorovatel prostě pozná, že to není planetka,
A takže tím nezatěžuje prostě ten další proces zpracování, natož to, že se to třeba dostane na webovskou stránku, kde Jasně. se jinak potvrzují objevy těch zajímavých planetek, a nám se třeba s jinými zahraničními programy stalo, že jsme se půl noci trápili s něčím, co oni označili jako, že může být nová planetka, která se blíží k Zemi, a pak se ukázalo, že to je nějaký světelný reflex v dalekohledu na tom CCD čipu, takže v podstatě zatím ještě i ty nejúspěšnější servery pořád tam mají tu kontrolu okem zkušeného pozorovatele, byť už na monitoru, ne na té skleněné desce mikroskopu, ale přece jen spousta toho zpracování už je taková poloautomatická a je to daleko rychlejší, daleko i přesnější to měření než na té fotografické desce, nebo než když jsme začínali s prvním malinkým CCD. No jistě, tak když jste koukali na fotografii, tak koukáte do monitoru. Asi tam je takový rozdíl mezi tím. Jistě, ta robotizace bude pokračovat. Budují se nová a nová zařízení, které skenují oblohu, možná, že to SSD, pokud vím, a další. Vy patříte do nějakého, předpokládám, týmu, že nejste solitéři na kleti ve světovém měřítku. No, my jsme sice na kleti solitéři, kteří jsou sami na kleti, ale fungujeme v úzké kooperaci s vlastně observatořemi, které dělají to, co my. To znamená buď přímo s těmi, které ověřují ty objevy těch velkých kombajnů, těch skenovačů oblohy. A takže fungujeme buď jednak v návaznosti na ty velký hledáče, což dneska je hlavně americký projekt Pan-STARRS na Havajských ostrovech. Bude fungovat, už začalo trochu to LSST zmíněný. Funguje Catalina Sky Survey, která má několik dalekohledů v horách kolem Tucsonu v jižní Arizoně. Funguje projekt NEOWISE na kosmické sondě WISE a připravuje se NEOCHEM jako další vlastně kosmická sonda na hledání planetek z kosmického prostoru, a všichni tyhle vlastně ale objevují a nejsou jaksi příliš zařízeni na to, aby dělali tu následnou astrometrii, takzvanou follow-up astrometrii anglicky, a to zase vlastně dělají typy dalekohledů s menším zorným polem a soustředují se na upřesňování drah, zejména teda právě těch blízkozemních asteroidů. A poslední rok a půl vlastně to děláme v úzké kooperaci s projektem Evropské kosmické agentury věnovanému blízkozemním asteroidům, protože v Evropě se to ujala Evropská kosmická agentura ESA, nikoli třeba Evropská jižní observatoř, a ta Evropská kosmická agentura vlastně má jednak datové centrum v Itálii, jednak má vlastní metrový teleskop na Kanářských ostrovech na Tenerife, kde má asi týden kolem novou pozorovací čas, a jednak má několik vlastně jako úzce spolupracujících observatoří po Evropě. Zatím jsou ve Španělsku, v Německu a my na kleti, takže my teď máme jaký vědecký kontrakt vlastně s Evropskou kosmickou agenturou, i jim je vlastně finančně podporovaný částečně, a pak jsou další observatoře, kteří jsou k tomu programu, který má takovou dlouhatánskou zkratku ESA, SSA, NEO, ještě dál přidružený, takže to je opravdu věc, která se nedá dělat bez úzké mezinárodní Ještě. Spolupráce a neměla by ani smysl. A myslím, že tohle je jedno z témat, který bude lístvo čím dál tím víc a víc zajímat, protože to ohrožování těmi blízkozemními planetkami, myslím, že to je největší nebezpečí z kosmu, které se nás může dotýkat, že? Z kosmu? Asi určitě, protože takové ty úvahy o, já nevím, třeba o tom, kdy slunce vychylí nějaký daleko aktivnější než dosud, jako oblak, vlastně proud těch částic slunečního větru a tak, ty jsou daleko hypotetičtější, a hlavně ty planetky se dají poměrně dobře, když už je najdeme, což je ta první otázka, a hledat ta malá tělesa slabá je zase daleko složitější v tom, že na to potřebujete velký dalekohled, hodně pozorovacího času, ale když už taky těleso najdete, tak se relativně dobře dá spočítat, jestli to konkrétní nám hrozí srážkou do následujících já nevím, 100 let, nebo nahrozí, nebo které na hranici takové jako podezřelosti a zdali ho přednostně dál sledovat.
A třeba se to dá líp předpovědět než zemětřesení. No, ale jistě, na druhou jistě. Stranu těch, už jsme o tom mluvili při našem minulém setkání, čím víc, jak si uvažujete možnost srážky ne s tím obrovským dinosaurím 10-kilometrým tělesem, což je pravděpodobnost, já nevím, za miliony let, ale jakmile mluvíte o možnosti srážky třeba s tělesem typu Tungusky nebo typu toho superbolidu Čeliabinsk, tak tam je ta pravděpodobnost srážky na nějaké místo na Zemi třeba jednou, já nevím, za 10-20 let, ale pak samozřejmě jde o to, jestli se trefí do oceánu, nebo jestli nebo se trefí na pevninu, a jestli na město, nebo na nějakou důležitou oblast, zase od určitý velikosti toho tělesa, což je přibližně asi 140 metrů, tak pokud by také těleso vlastně dopadlo do oceánu, tak může způsobit přílivovou vlnu obdobnou tsunami, nebo v podstatě tsunami, akorát, že není způsobené teda zemětřesením, ale střetem země s asteroidem, který dopadne do oceánu. Takže proto se třeba v země, které mají dlouhý pobřeží, nebo ostrovní země, Japonci třeba se hodně zajímají i z tohohle důvodu o blízkozemní planetky. Já teď pozvu vás, milí diváci, k takovému pohledu právě na ten bolid nebo superbolid Čeliabinsk, o kterém jsme se tady povykládali, abychom se zase za chvíličku vrátili do studia. Tady jsme viděli ten superbolid Čeliabinsk, nicméně pojďme se vrátit, paní Tichá, k tomu, k té vaší předsednické funkci v té komisi mezinárodní, kde se pojmenovávají planetky. V čem to spočívá, to pojmenování? To se jim ten objevitel tam bude mít asi dominantní právo, že? Ono, pojmenování planetky je vlastně konec složitého procesu, který začíná jen objevením, kdy ta planetka dostane předběžné označení, takový vlastně rodný číslo, ve kterým je zakódován rok objevu, týden toho nebo 14-denní úsek, kdy byla objevena, pak v něm to pořadí. Teprve když ta planetka se pozoruje dál a má spolehlivě určenou dráhu, tak abychom si uměli spočítat, kde, kdy bude dál do budoucna, tak dostane pořadové číslo a teprve takový planetky s tím pořadovým číslem s tou dobře určenou dráhou, anglicky se jim říká numbered minor planets, číslované, tak pro ty může objevitel nebo objevitelský tým dneska v mnoha případech navrhnout jméno a ta naše komise pro jména planetek a komet při Mezinárodní astronomické unii právě pak se zabývá těmito návrhy a nebo případně pro některý tělesa navrhuje to jméno sama, hlavně pro tělesa třeba, kde ten objevitel 10 let po objevu a po, ne po objevu, ale po tom očíslání nenavrhl jméno, nebo jsou to třeba, nevím, 10 000, 100 000 planetka očíslovaná, nebo u nějakých speciálních příležitostí, ale velkou váhu tedy má ten objevitel a já jsem proto, aby to tak dál pokračovalo. Jsou někteří kolegové, kteří, jak si říkají, že by se měla dávat prostě více otevří veřejnosti a nechat kohokoliv z řad veřejnosti navrhá jméno, ale mně přijde hezké to, že se v tom i trošku jako odráží v podstatě ta tradice, právě, že ta jména vybírají objevitelé
a že jak si svým trošku jako vkusem přispívají k tomu nebi v uvozovkách těch jmen planetek, nebo vůbec k nějakému tématu. Třeba jeden z těch velkých hledacích amerických projektů, označovaný zkratkou Linear, nebo dá se to číst Linear taky, tak oni dávají, pojmenovávají planetky, dávají ta jména podle studentů, kteří jsou vítězi jednotlivých sekcí různých studentských olympiád a soutěží, třeba soutěží pod hlavičkou firmy Intel, soutěží vlastně, do kterých studenti dávají různý své přírodovědné projekty a píšou ještě o nich také eseje a ti, kteří se ocitají na předních místech, ať už američtí studenti, ale i studenti z celého světa a studenti i studentky teda, tak v podstatě dostávají ta jaksi planetky pojmenované po sobě a toho projektu Linear, takže třeba mi osobně se hrozně líbí, že se v tom odráží pořád vliv těch objevitelů a objevitelských knih. Jistě, to tradice, to bychom neměli Viktoriny vydopády, kdo ví, jak by se jmenovali. Po královně Viktorii to objevitel pojmenoval, nebo teď mě napadá třeba ostrov prince Edvarda. Jistě, že to jsou poetická jména, ten objevitel by měl mít. Ta tradice, to se mi líbí, že je tam zachováno. Kolik máme celkově planetek? Máme trošku odhad přibližně? My těch očíslaných planetek od té doby, co jedou ty velké hledací programy, tak jich máme vlastně strašnou spoustu. Máme jich 400 tisíc. Ale z toho pojmenáných máme asi jenom 20 tisíc. I právě z toho důvodu, že zase ta naše komise uvažuje o tom, že by neměla být obrovská inflace těch jmén, protože pak by to už třeba nemělo takovou jako vzácnost, vážnost. A navíc teda by to zavalilo nás, jako tu komisi. Ale to je ten jaksi pobočný důvod, už ten hlavní je, aby to bylo takové trošku jako přece jenom ještě vzácné ocenění. Ty planetky navíc mají ta svoje čísla a předběžná označení, takže v těch astronomických databázích se jaksi pozná, o kterou jde, tak i tak bez toho jména, ale to jméno je hezká příležitost třeba k někoho vlastně zvětšit na obloze, vzletně řečeno. Tím máte tu čest, protože i vaše jméno nese jedna planetka. Jana Tichá se mi si jmenuje jedna planetka, nebo jenom... Jmenuje se jenom Tichá. Má pořadové číslo 5757 a protože je taková gentlemanská dohoda, která mimochodem není nikde v žádných análech a pravidlech Mezinárodní astronomické unie zapsaná, že si objevitel nenavrhuje to jméno po sobě a nepojmenuje si planetku po sobě. Takže já jsem tuhle tu planetku vlastně dostala k narozeninám od kolegů z ciziny, kteří na to navíc vybrali planetku, která byla objevená ve stejný den, jako já mám narozeniny, a byla objevená na jižní polokouli na argentinské observatoři. Takže to je, ale mnoho našich astronomů mnoho planetek nese jména našich astronomů a vy také na té kleti jste spoustu jmén navrhovali, že? A vaši kolegové. My z toho kleťského tisíce očíslaných objevů máme pojmenovanou půlku, takže daleko víc procent, než je ten světý poměr. A vlastně jsou mezi tím jednak místopisné pojmy a jednak ty různé osobnosti, jak z astronomie, tak třeba z kosmonautiky, z astronautiky, ale některá jména byla dána už před námi jednak českým objevitelem planetek Lubošem Kohoutkem, známým také těmi kohoutkovými kometami, který pozoroval jednak v Hamburku a potom na Evropské jižní observatoři. Některé jména navrhli kolegové z Ondřejova a občas někdo z českých astronomů dostal zahraniční planetku, třeba v minulých dobách vlastně od astronomů ze Sovětského svazu, ale mezi těma kleckýma je jich hodně, třeba známý autor Atlasu ze skalnatýho plesa Antonín Bečvář, z těch zas úplně hodně nejnovějších. Třeba jsme pojmenali planetku po Andrew Feustlovi, americkým astronautovi, který byl na oběžné dráze, teď to hloupě řeknu, že on tam byl s naším krtkem, náš plyšový krteček tam byl s ním. No taky naši astronomy, třeba Grigar vím, že je, nebo další, že mají svoji planetku, ale taky mě tam zaujal. Ta důstojnost, víte, toho pojmenování. Jinak vulgarizmy asi tam nepatří. Vulgarizmy tam nepatří a někdy to je docela legrační. Já jsem neřekla, v té komisi jsou astronomové, kteří se teda zabývají zkoumáním planetek a zároveň se vybírám ty kolegy tak, aby byly z různých jazykových oblastí. Je nás tam
do 15. Vždycky, a je tam třeba kolega z Číny, z Japonska, několik anglicky mluvících ještě z různých oblastí, včetně Nového Zélandu, uruguajský kolega za takovou tu španělskou oblast, italský kolega, německý, ruská kolegyně je tam. A takže skutečně to pokrývá různý vlastně jazykové oblasti a občas je právě jaká legrační debata, že něco, co vypadá úplně normálně v angličtině, tak zní ve finštině jako sprosté slovo nebo naopak, takže někdy si člověk zajímavě doučí jazyky. A i když musím říct, že astronomé nemají tendenci něco takého navrhovat. No ale třeba ta planetka, a to myslím zrovna pochází z kletě, knedlo vepřozelo, říkám to dobře, nebo vepřo knedlo zelo. Dokonce i s těmi háčky vepřo knedlo zelo, to je z vaší dílny. To je z naší dílny, já to stručně vysvětlím. Jednak to není jediná planetka na světě, která by se jmenovala podle nějakého pokrmu, protože obecně planetka potejtou, jako brambora, ano, myslím, ano, ano. Ale to ten tvar připomíná, je planetka, a nejsem francouzštinář, takže se omlouvám za výslovnost, bouillabaisse podle té francouzské proslulé rybí polévky. Jsou planetky podle několika odrůd vína. A takže to vepřoknedlo zelo, které je navíc tradiční pro takový ten region, kterýmu Václav Cílek říká region jablkového štrůdlu, ale v podstatě on to je region vepřoknedla zela, který třeba zahrnuje Bavorsko a část Rakouska, tak to je planetka kletská, pokud bereme to kletský pořadí, 999. objev v skletě a vznikla tak, že když se blížilo, že budeme mít očísláno, bude třeba pojmená tisící kletskou planetku, tak jsme přemýšleli, co symbolického vybrat, a protože je už je planetka Československo, je planetka Moravia, teď je planetka Praha, český věce kleť má dokonce několik planetek, tak jsme přemýšleli, co, a přišli jsme na název Bojohémum, jako vlastně původní název toho regionu, takového vltavsko až podunajského, ve kterém vlastně sídlil keltský kmen bojů a který vlastně ten původní název Bojohémum zaznamenaný v antických pramenech, tak je z něj vlastně odvozený jak ten název Bohemia, název Čech, tak třeba název Bajovária, ze kterého pochází dnešní Bavorsko. A když jsme tady pro tu tisící planetku vybrali to vzletné Bohemum, tak už jsme tak jako přemýšleli, co, a napadla nás jako taková s odpuštěním ptákovina toho vepřoknedla zela. A musím říct, že komise tedy rozhodně by nepodpořila nějaké nemravné slovo, ale takovéhle trošku jako úlety občas povolí. Takže je třeba planetka Kiany, Asterix, Obelix, je planetka, ty jsou taky kletský, je planetka James Bond třeba, jsou planetky podle některých postav Alenky v Říši divů, no, třeba. Tak jistě, no. Takže oni zase ty astronomé nechtějí být taky suchopární a nejsou. A nechtějí to brát tak, že jako otevřou slovník nebo encyklopedii Britanniku a budou brát ty významné osobnosti jednu po druhé. No tak to se nakonec, Merkur teď mě napadá, je známý tím, že tam jsou umělci, že ty krátery pojmenovaný po nich. Takže tak, jak to tam probíhá? To je nějaký demokratický hlasování nebo někdo něco navrhne? Navrhne většinou ten objevitel a pak probíhá demokratický hlasování. Jednak kontrolujeme, a to by teda měl být zkontrolovaný objevitel, že to jméno není jako hodně výrazně podobný existujícímu jménu. Technické omezení je, že má 16 znaků a většinou by mělo být jednoslovné. Pro zeměpisné názvy typu třeba zlatá koruna může být dvojslovné. My máme jako takovou lahůdku dokonce planetku s trojslovným názvem Týn nad Vltavou. Ale třeba u osobních jmen se většinou nějak spojuje to jméno a příjmení dohromady. Jako je třeba naše planetka Božněmcová, věnána Boženě Němcové. A potom by to neměla být jména vysloveně komerční, neměla by to být jména politická a vojenská, nebo po nějakých vojenských politických událostech nebo seskupeních. A jménech? Napoleon?
a jménech těch osobnostech, a to se docela striktně dodržuje. Může to být tak, že se jim to může dát nejdříve 100 let od smrti nebo 100 let od té události, což pak teda jako prověří prostě tu významnost té osobnosti. A ještě zase panuje úzus, že u osobností typu, já nevím, Hitler, to neprojde ani 100 let po smrti. No jistě, jistě. Jak často se scházíte? My se scházíme vlastně strašně málo, protože jsme z celého světa a občas se potkáme na některé konferenci věnované planetkám, takže se tam i sejdeme, byť se nás třeba sejdou ne všichni, a jednou ze 3 roky se vždycky sejdeme na valném shromáždění Mezinárodní astronomické unie, kde jsou kromě skutečně těch valných shromáždění také podsekce, kde se scházejí členové těch jednotlivých komisí, takže naposledy jsme se sešli loni na 29. valném shromáždění Mezinárodní astronomické unie v Honolulu. A jinak vlastně fungujeme už v léta letoucí, od té doby, co já tam jsem, a ještě dřív po e-mailu, že si vlastně v také malé konferenci těch členů vyměnujeme ty poznámky, a poslední asi 2 roky fungujeme tak, že si neposíláme e-maily, ale že na to máme takovou speciální zaheslanou webovskou stránku, kterou spravuje můj sekretář Gary Williams z Minor Planet Center, a tam vlastně jako probíhá to hlasování. A nebo tam probíhají připomínky k tomu, že třeba to jméno není špatné, ale ono k tomu pojmenování musíte vždycky nejen říct to jméno Josef Novák, ale napsat k tomu takzvanou citaci anglicky, 4-řádkovou, do které jaksi je někdy docela složité vměstnat, co to je za osobnost a proč ji chcete poctít planetkou. Někdy se to blíží tak jako psaní japonského haiku, jako když o někom toho víte na 4 knihy a chcete s toho dělat 4 řádky. Přesně tak, to je složitá věc. Kolik těch jmen tak se navrhuje na tom jednom zasedání vašem? Ono to vlastně 20 funguje pomenovaných, průběžně, takže dřív, dokud jsme to řešili po těch e-mailech, tak bývalo vždycky tak 100 jmen za 2měsíční období. A v podstatě to tak nějak průměrně i teď. To se to musí zanést do těch katalogů, vy to vlastně někde oznámíte v nějakém věstníku? Nebo... Potom ty schválené námi, protože občas nějaký jméno, na kterém se ta komise jako shodne, že se jí nelíbí většinou, že už to je na hranici třeba s tím politickým nebo komerčním, nebo že ten objevitel vlastně nevysvětlí, proč to dává. A... Ale ty, která jsou schválena komisí, tak vycházejí vždycky v měsíčníku Minor Planet Circulars a zároveň jsou od data vždycky vydání toho měsíčníku, jsou na webovských stránkách Minor Planet Center v seznamu, v databázi těch jmén, a tam už si každý může najít k němi tu citaci. Jinak ještě pro zajímavost z dob, kdy se pozorovalo fotograficky a úplníku se skutečně nedalo na obloze nic vidět, když je největší měsíc a nejvíce je přisvícená obloha, tak z těch dob panuje tradice, že ten měsíční cirkulář planetkový vždycky vychází na datum úplníku, a ono to vypadá tak až jako astrologicky, zase je to taká astronomická tradice, protože dneska je klidně och vycházet k prvnímu, ale pořád se ty úplňky dodržují. Dodržují se, aspoň má to astronomický důvod. Já pozvu naše diváky nyní k dalšímu pohledu k asteroidům, abychom se vrátili opět k nám do studia. Bavíme se o těch jménech, možná bychom mohli, ale tam říct, tam jsou ještě nějaké další zajímavosti, které bychom mohli zmínit? Zajímavosti jsou v tom, že
pro, nebo zase tradice, my jsme strašní tradicionalisti, když tak na to koukám jako astronomové v něčem teda, tak planetky na neobvyklých typech drah mají stanoveno, jak se jim ty jména mají vybírat, ještě jako daleko konkrétněji, a to tak, že se jim mají vybírat mytologická jména, což se týká těch planetek v blízkosti Země, těch planetek v dráze Jupitera 60 stupňů před a za těch takzvaných Trojanů, těm se vybírají jména vlastně hrdinů z trojské války, a to už začíná být docela složitý, takže někteří kolegové se smějou, že se to bude jmenovat jako první řecký voják, druhý řecký voják, třetí řecký voják a naopak zase jako u Trojanů, ale musím říct, že pořád ještě se něco dá z Iliády a Odysseje a z těch dalších antických autorů vyňouňat, protože Kleť má také několik Trojanů, tak jsme taky hledali jméno a našli jsme ho. My jsme dokonce našli takového absurdního trojského bojovníka, který se jmenoval Echion a který v podstatě zahynul takým smutným, ale na válku až jako legračním způsobem, že se v podstatě nebyl zabit v žádném boji, ale když plhal do toho trojského koně, tak spadl ze žebříku a zabil se vlastně už tím pádem, takže to byl taký velmi nešťastný hrdina trojské války. A potom ještě se zajímavým způsobem vybírají jména pro naopak ty planetky za dráhou Neptunu, pro ty transneptunické, které se ještě dělí do kategorie, jestli mají dráhu podobnou Plutu, takovou protáhlou, s výstředností kolem až 0,3, jako má Pluto, těm se říká pak Plutína a těm se vybírají jména z různých mytologií z celého světa. Oceány je tam dokonce něco. Je. No, protože z té antiky, ono už to taky začíná být přebraný, takže se vybírají jména třeba z, já nevím, jsou planetky z polynéské mytologie, jako je to velké těleso Makemake, vybírají se třeba z havajské mytologie, jako je zase další transneptunické těleso, které se jmenuje Haumea, což je polynéská. A to jsou právě ta druhá, ty, která nejsou Plutína, kterým by se vybírala jména z těch podsvětních božstev, tak těm, co mají takovou dráhu, těm se říká klasická transneptunická tělesa, jako málo výstřednou, více ne kruhovou, ale skoro kruhovou, tak těm se zase vybírají jako z těch stvořitelských božstev a božstev plodnosti z různých mytologií, to je třeba právě ta Haumea havajská. A pak ty planetky velmi neobvyklé, jako je Sedna, těleso na tak protáhlé dráze, že zřejmě patří až do takzvaného Ortova oblaku obklopujícího sluneční soustavu ještě daleko dál, než je ta oblast těch transneptunických těles, tak ta známá Sedna má třeba z inuitské, postaru z eskimácké mytologie. A taková ta antická, řecká, římská mytologie už je hodně probrána i v těch blízkozemních asteroidech, takže se tam třeba uplatňují staroegyptská božstva, uplatňují se tam keltská božstva, takže třeba Toutatis, v Čechách se většinou používá přepis Teutatis. No, Tutatis je tomu taky anglicky říkala, že to asi není dobře. Třeba keltská koňská bohyně Epona, my pro kleckou planetku, taky blízkozemní Apophis. To bylo nedávno. Apophis je taky ze staroegyptské mytologie. A to je těleso, který se má v roce 2027, doufám, že to říkám dobře, hodně přiblížit k Zemi, ale už víme, že ji nehrozí srážkou. A za drahou měsíce, myslím. A ani při té další, jakoby dříve uvažované možnosti v roce 2036, víme, že to za sebe je těsný průlet, ale že už to nebude vlastně střed se Zemí. Co vychyluje tu dráhu? Proč je pokaždé jiná? Vychylují vlastně všechna ostatní tělesa ve sluneční soustavě podle toho, jak moc na to ze čtvercem vzdálenosti ta přitažlivost klesá, tak jak mohou to těleso ovlivnit u těch blízkozemních těles. Vlastně je to, že se přiblíží k Zemi, tak zase ovlivní ten jejich další oběh. Takže je to docela složité na výpočet, ale astronomové už to zase umí. A dokonce, aby byla jaksi zajištěna
nezávislost v tom, že by se mohla objevit nějaká třeba náhodná chyba v tom softwaru, která se tam objeví jednou za několik milionů výpočtů, tak existuje pro ty výpočty těch blízkých přiblížení jeden nezávislý systém v Itálii na italské univerzitě v Pise, dneska propojen s tím vlastně datovým centrem Evropské kosmické agentury a druhý vlastně patří NASA a funguje teda na NASA JPL v Kalifornii tak, aby kdyby někde se objevila nějaká skutečně chybka, která se náhodně objeví naprosto výjimečně, tak aby to vlastně nebyl jenom jeden systém, aby bychom prostě to těle se úplně pustili ze zřetele, nebo bychom zase vlastně plašili, laicky řečeno, s tělesem, kde teda jde o průlet ve vzdálenosti několika lunar distanci s několika vzdáleností měsíců od Země, tak proto vlastně ten systém je zdvojený a ještě každý je trochu jiný. To je taková už ta super bezpečnost, která se používá i v jiných systémech, třeba už neastronomických. Vy jako astronomka zabýváte se také tím, co by se dělo, jak je lidstvo technicky připraveno na případné odvrácení takové hypotetické vypočítané srážce za 50 let, za 100 let? Já, protože mě to hodně zajímá, nejen prostě, že napozorujem tohle a pošlem to někam, ta data, tak já už jsem byla asi na čtvrté ze série konferencí, které se už jmenují ne Near Sir Asteroids, třeba blízkozemní asteroidy, ale jmenují se Planetary Defense Conference a tam se právě hovoří o těch jaksi návazných krocích, jednak o tom, jestli to těleso by bylo možné buď ono je v podstatě hloupost ho zničit, jednak by to bylo energeticky daleko víc náročný a jednak, když jste chtěl, jako to je ve filmech s Brucem Willisem vlastně rozstřelit, tak vás budou ohrožovat ty kusy, ale protože my ze Zemí nemůžeme uhnout, tak se uvažuje o tom, jak jako vychýlení v podstatě o malinko změnit tu dráhu toho asteroidu a vychýlit ho vlastně z té dráhy. On vlastně ten průměr Země, to těleso v nějakých takových rámcově uvažovaných rychlostech proletí, nebo ta Země, to místo za 8 minut, takže vlastně ta změna té dráhy by nemusela být veliká. A o tom se uvažuje u různých technologiích, o takzvaném gravitačním traktoru, jak vlastně jakoby jako velkou nebo sérií kosmických sond to těleso jaký popotáhnout. Oni to popotahují gravitačním, ne že by připoutali tu planetku, ale tím, že se umístí na té dráze. Uvažuje se třeba tím, že se umístí na té dráze, uvažuje se o kinetickém impaktoru, čili do něj něčím čupnout, popostrčit. O tom se, to se malinkým třeba testovalo, když se impaktor ze sondy Deep Impact jako ťuknul do jádra komety Temple 1. Uvažuje se, pak se vedou také debaty o tom, jestli to těleso třeba kdyby se hodně zesvětlilo nebo hodně stmavilo, že by se poprášilo nějakou prostě barvou, primitivně řečeno, tak vlivem slunečního záření, že by se do určité míry, jako ho mohlo to sluneční záření, protože taky efekty znám a jak si z kosmu mohlo vlastně vychýlit, ale na to by zase byl třeba hodně velký čas. Uvažuje se o laserech, ale to je jako odpařit část toho tělesa, tím ono jako akcí a reakcí se taky někam pohne. A pak je důležitá ještě věc v podstatě komunikace s veřejností, protože když byste teď tady vysílání na veřejnost vybafl jako, že já nevím, za rok trefí oblast Prahy takový a takový asteroid. Co to vyvolá, a ty lidé by vůbec nevěděli, co jsou to asteroidy, že se něco takého může stát, tak jim to bude připadat třeba jako naprostý sci-fi, takže v podstatě z toho vyplývá potřeba vlastně nějaké prezentace astronomie a teprve jako následným může být jako hovoření o tom, že existují ta blízkozemní tělesa, že je nějaká možnost srážky s nimi, že ta možnost je strašlivě malá, že to je x0 a pak teprve číslo za desetinou čárkou, ale že rozhodně nemůžeme říct, že se to nikdy nestane a že to prostě nemůžeme jako odmávnout, že to nebereme na vědomí. Takže i to je součást těchto konferencí, součást prostě, oni říkají communication with public, vlastně taková prezentace vědy, popularizace vědy. A další oblastí je
komunikace s politiky, jestli vůbec ti politici to považují za problém, jestli to považují za problém, který by se měl nějak řešit, jestli se jim třeba v některých státech už to jako někde v mysli a někde v tom, že se něco takého může stát, mají agentury typu americké FEMI, prostě agentury zabývající se těmi velkými přírodními katastrofami a vlastně civilní ochranou. A v některých státech vám kolegové řeknou, že na ně koukají, jako že prostě žijou v tom filmu s Brucem Willisem a že to je jenom hollywoodský sci-fi. Ale někdo přece jenom vážně uvažuje. Ale no. Tak se třeba uvažovat i o věcech, které se můžou stát jednou za 10 000 let na našem území. Ty národy a státy, které se na svém území setkávají s různýma jako vážně a přírodníma katastrofama, tak ty jsou na to taky, jako musím říct, naladěnější. A vy jste důkazem toho, že se o tom i vědecky bádá a že snad se to lidstvo trošku ponachyluje, aspoň tedy já to vidím do budoucna jako dobře. Paní Tichá, náš čas vypršel. Já jsem moc rád, že jste si udělala čas, že jsme i o těchto věcech, které možná i zajímají veřejnost, trošku povykládali obšírněji. Děkuji moc, že jste k nám přišla. Těším se, že se tu nevidíme naposled. Děkuji za pozvání a také, bude-li čas, se někdy těším na shledanou. Na shledanou. Milí diváci, s vámi se rovněž loučím a těším se na shledanou u dalšího našeho pořadu.